All my days are spent, all my cards are dealt. Oh, the desolation grows. Já jsem se Sáry i Patrika ptal, když chtějí do toho manželství, co pro ně vlastně ta láska znamená. My Sára s Patrikem odpověděli a řekli mi tohle. Láska má spoustu podob, spoustu atributů, ale především láska je přijetí. Jasně, láska je přijetí. Láska je to, když se máte ke komu vracet, když víte, že na vás někdo čeká, že na vás čeká ten druhý s tou otevřenou náručí. Láska pro naše dva milé snoubence znamená přijetí. Dámy a pánové, dovolte mi vás přivítat na tomto místě v tento čas. Dnešek je výjimečný. Je výjimečný především pro Sáru a pro Patrika. Je to den, kdy řeknou jeden druhému své ano. Ano. Amen.